Michal Hrnčíř. Rémy. Úryvek z 2. povídky. Rémy má čelist chráněnou zábalem a vlasy kryté zimní hučkou. Sagrina mu půjčila i svůj menší kabát, protože blechy mají jen jedny společné zimní venkovní šaty a ty mu nesedí. Venku je po ránu stále ještě zima. V ulicích je šero a na mrzlou zem hladí řídký polštář mlhy. Sagrina vezme chlapce za ruku a řekne mu: Musíme za kovářem Ertorem. Mému otci dluží. Sagrina si rozpuský své předlouhé černé vlasy, jejíž konečky ji začínají šimrat vrcholek hýždí. Chce vypadat co nejlépe, aby kováře přesvědčila jako žena, ne jako nebohý člověk. Bohužel v tom nemá žádné zkušenosti. Jen ví, že muži chtějí mladé a že tento parametr splňuje. Z komínu výhně nad kovárnou se čoudilo celou noc a dnes ráno mistr kovář začal ještě víc fedrovat. Jeho nejstarší tovaryš si šel lehnout a teď se 2 mlaďochy ujímá kladiva on. Zdatný chlapík s řídnoucím porostem na hlavě, ale knírem hustším než tvorové severních pobřeží, nečeká návštěvu. Jítro ještě není mocné. Pomyslí si, že je to hlídka, ale když zahlédne Sagrinu, tak zpozorní ještě víc. Neviděl ji dobrých 7 let, ale svého otce nezapře. Štíhlá a šlachovitá je po něm. I ty pronikavé zelené oči mluví za vše. Očekává, že po něm bude něco chtít a že mu to znepříjemní jeho povinnosti. Prudce se ohradí. Pokud něco potřebuješ, přijď, až skončí válka. Sagrina neví, co se děje v Molichově, natož po celém Nozgobu. Je uzavřená v malém světě, ve kterém vládnou děti, přestože by tomu tak být nemělo. Neví, co se děje ve vedlejší ulici u řezníka, natož, že se v Inghamu popravovalo. Lady Oleana, provdaná do Inghamu za krále, byla sťata za zradu největší, za cizoložství. Králevic není královi krve, jeho následnictví však nese. Nebeský rytíř Gabriel, pravý otec králevice, byl potrestán. Jeho poprava byla slavná. Poprava Lady Oleany byla tichá, protože zůstala ve svých posledních dnech na vše sama. Její nejbližší neměli tušení, co se děje. A kdyby měli, válka by začala dříve a bojovalo by se o víc, než o pomstu. Výheň teď fajruje jako srdce pána Molicha. Ertor v kožené záskeře a těžkých rukavicích vypadá impozantně, ale nepřístupně. Sagrina vyrukuje s kým, co nutně potřebuje. Ten kluk má bolavý zub, už cítí horkost a slábne.